Jo, ahoj. Hele, tak já jsem si konečně našla v inzerátech toho řemeslníka. No, no tak to víš, barák mi padá málem na hlavu. Kde pak ženská bez chlapa, že jo? Ta se hod musí starat sama, no, no. No, ale tobě to budu povídat, veď, no. Hele, holka, ale tenhle by mohl umět všecko. Od zedničiny až po elektriku. No, on i vymalovat by mohl umět, víš, no. Hele, já ti ten inzerát přečtu. Počkej, já ti nemůžu najít brejle, to je taky, to nevadí, víš. Já jsem si to někde zatrhla, počkej. Jo, tady, hele, tak. Osamělým starším ženám nabízím služby všeho druhu. Francouzské my, ne, to je malování, jo, to on holka bude mít asi barvy zvenku, víš, ne? Včetně praktik SM. To je zkrátka, tomu já nerozumím, víš, co, jako to, můj, co říkáš? Sádlo, maso, ale prosím, holka řezník. A tohle to je zedník. To spíš bude sádra Malta. Hele, no nakonec uvidím, veď. No, hele, ten tady bude mít práce spousty. Tomáš, dole celá podezdívka, jo? Tak vymalovat ložnici. Tam by se možná ty francouzský barvy zrovna mohly hodit, veď. No. No, a pak střecha, jo, teda ta je dělaná nedávno, no ale podívat se na ní musí holka, veď, hele, ten nebude vědět, kam dřív skočit. Hele, to už bude možná on, hele, kdyby byl šikovnej a laciný, tak se ho můžeš objednat potom ty taky, jo, já ti pak zavolám, jo, ahoj. Tak. Dobrý večer. Dobrý večer. Objednávala jste si u naší firmy. Jsem tu dobře. Jo. Já už na vás čekám. No, pojďte dál. No. Hejte. Ano. Ono možná by bylo nejlepší, kdybyste mě hned na začátku řekla, jakou máte asi celkovou představu, víte? Jo. Abych asi podle toho rozvrh. Síly jo. A čas, no, víte? Tak podívejte se, asi takhle. Posaďte se. No, já jsem si to totiž radši napsala, víte? Bych na něco třeba nezapomněla, no. Tak, hele. Tak, začít byste měl teda ze spodu. Spodek je teda zanedbaný nejvíc. Na ten nebylo leta šahnuto. No. Ečkejte, pak ložnice, no. Teda tam vás čeká největší břina. No, ale nakonec to uvidíte, víte, no. No a pak byste se měl podívat, jak vypadá hořejšek, jo? Ale já myslím, že ten se vám bude celkem líbit. Tak ten by dělali nedávno novej, víte? Takže to by asi tak bylo všechno. No, tak. Ale no tak jen si odpočiňte, že jo, tako, voražte si, ale pak se do toho dáme, no. Koukám, že máte i francouzský montérky, nebo... Podívejte se. Ano. Jestli to aspoň částečně tedy necháte na mě, víte, tak helejte se, napřed bychom si tady měli udělat takovou intimnější atmosféru, víte. To se u těch zákaznic prostě osvědčuje, jo, takže byste mohla pustit nějakou hudbu potichu, aby tady zněla.
Možná byste mohla dát taky nějaký pití na stůl. Jak na to koukám, chtělo by to spíš něco ostřejšího, víte? Ale hlavně, víte, je tady moc světla. Takže kdybyste udělala co největší tmu, jo? No jo, ale to na to neuvidíte. Ono je to někdy lepší, víte? Ono by to také chtělo, abyste se trošičku uvolnila, víte, tak je, jako... Ale to já už jsem se uvolnila. Z práce ráno, víte. Já dělám po večerech uklizečku, víte. A ona to dneska jako za mě vzala Jarča, když vy jako jindy nemůžete. Vy toho asi máte hodně, že jo? No, tak to jste mě připomněla, počkejte. Jo. Ještě dneska tady zrovna něco mám, to bude někde tady blízko. Jestli ji neznáte, Šilhavá. Ale Šilhavá je v téhle ulici každá druhá. Ale ne, se jmenuje Marta Šilhavá. Marta! K tý já jdu po vás. Ježiš, a pro zrovna k ní? Tak ten její je takovej šikovnej. Vy ho znáte, jo? No jasně. Ježišmarja, ten ji všechno dělá sám. A dobře. No, to se divím, že si ona volá někoho cizího. Helejte, ten je opravdu moc šikovný. To já to můžu potvrdit. On už tady párkrát byl. No, ale on má málo času, víte. Protože on si na něj furt něco vymýšlí, víte, no. Ale, no, smusejte se, já jsem se chtěla zeptat. Víte, co je mi trošku divný? Teda ne, že bych vás chtěla honit. Ale... že jako jsem doteďka neviděla váš vercajk. Čím to vlastně chcete dělat? Že jo? Tak to už si sama řekněte, no. Tak. Těžký. Dobrý, no. Podívejte. No tak já jsem v podstatě připravený. No připravený. Já nevidím žádný pracovní pomůcky, že? No a jestli si myslíte, že já mám doma něco sama svýho, no tak to teda nemám. To víte, ten můj na to moc nebyl. No, proto jsme šli taky od sebe. On jenom z práce do hospody a pak se mu tady jenom fláknul a na nic nešach. Na nic. Prosím vás, no. Vy pořád nějaký pomůcky. No. Rozumíte, ve všem je možný zákazníci vyhovět, ale musí se to nahlásit dopředu. To, kdybyste nahlásila dopředu nějak pomůcky, to já jsem mohl vzít s sebou třeba i Robertka. No tak, to já teda nevím, proč toho nevzal. Že jo, jestli jste zvyklí dělat ve dvou s tím Robertem. A jestli je ten kluk šikovnej. No tak jste to... Tak jste to aspoň mohli mít dřív hotový. Že jo. Prosím vás, vidíte, ten je na baterky. Na baterky. A...